To je nějaký tvůj termín, Lucky? No teď Violet nejsi mu dobrý, že? No prostě jen cítí Archerky, actually. S týmem, já nevím, jak se to píše. Myslíš Scream, ne, asi. Ty máš nějaký tým, jo? Jak jsi to napsal první, to bylo správně. A ty máš tým, jo? A kolikátej to už je tým? Ty máš vždycky tým, který zahraje jednu hru a pak se rozpadne. Jak jsi hrál s těma týpkama ten Clash a zahrali jste jednu hru a potom jeden z nich to lívnul, nebo to si říkal? Jo, to je tým, no. To je tým snů, no. A s kým skrimujete? A už skrimy jsou mezi dvěma týmama, které se znají. Nebo které jakoby ví o sobě, jo? A s kým skrimuješ? Jsi s nějakým jiným Goldplat týmem? Budete do nějaké Goldplat ligy mistrů z platiny a goldu. To se užijte, no. Tři nekrofilové od Bladewinga. Já pojedu po Archerky, asi já nevím, co stavět z toho. Gryfon. Je dobrý Gryfon. Je dobrý Watcher. A zase postavit blbě, tyhle, zase nemám mezeru, kurva. Jsem přistanout. Vyverny. Teďka jo. Máme stavět to už. No ale co předtím? Co? To jakoby na to by mi třeba, co mi podrží trojku, co mi podrží pětku, vlastně pětku Archerky, ale spíš třeba trojku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku. Podrží by ti podržel, to ono. Doufám, že přijde na nějaké custom hrosové nebo něco. No tady je test, jo, na tu skory, to má dobrý. Já dám asi redol, já poslím tak dvě věrny nebo něco. A hodím tam redol asi. Jaké líky tam? Jaké líku je, jo? Interesting. Čau Kaminku, zdravím. No hrajeme Hellhouty, už jsem dlouho nehrál, tak... Takže zahrajem. Možná přes to dělat tohle. Já mám moc dobrý jednotky na trojku totiž, ale... A budu v prdeli asi. A jediné, co můžu dělat, tak tohle, no. A můžu se modlit, že to dám. A nevím, no, s tím Pearsem. Nevím, jestli jsem ty Violety měl dávat dopředu, možná ne spíš, že? No spíš dozadu. Dokož mají médium.
Spíš dozadu asi. Že oni by umřeli rychle ten médium a tak. No. Na farmě už jo. Jo, Archer už tam sem jdou. Tam je všichni tak nějak na piču. Blade má taky pierce, jo. Ale má aspoň to gula, no, ale ten moc nepomůže podle mě. Čili zkusíme, jak je to zvuk na streamu. Čili zkusíme to. Dobrý. Mám si nějaký laky, koukám. Hej, mám jak půl totiž. Dobrý, já to dál. To bylo dobré, to bylo modré rozhodnutí, asi dát ty violety dozadu. Aby to ty archerky potankovali a ty violety mohli střílet. Tam asi dobře udělal. A dobře, nelíkli se tolik. Na to, že sendli. A já to dál, takže easy. A ty archerky nejsou špatné, jako nejsou hodně dobré. Jsou mega silné. Akorát je problém, že ty archerky stojí strašně moc jídla. Z nějakého důvodu máme galagy úplně. Mám ještě udělat archerky nebo vyverny. Já dám ještě vyvernu asi. A pak dám asi redol. Že nic moc tady jako není dobrýho. No možná Gryfona, nevím. Já to s tím Gryfonem moc neumím hrát. Já se bojím, že to najintím, když pojedu Gryfona. A mohl bych to zkusit teoreticky, no. Ta lagy mi taky celkem serou, no. Ale easy. Kopětku bychom měli dát všichni úplně v pohodě. S tím full piercem. Ten Gryfon. Medium magic, medium defense, magic. Dám si redol. Neotank jo, neotank, čuli. Pac-Man. To si postavím. A na farmy, shit. Počkej, to udělám. Jo, to zvládnu. Čuli, neotank je broken. A full range jedí, takže neotanky budou pěkně tankovat. Ještě vylepším. To je s těma fulpuskarama zajímavá taktika, no. Tento hraje celá dobře, zatím. Až na ty modulogy teda. To nevím, jestli to tak dobrý.
A tak asi něco lepšího tam není, no. Dobrý. A to je na slow. Tak jako máš ty brolary, že jo? Máš brolary. No vejce no, když vejce jsou víc broken. Vejce plus modulaci, to co nevíc, ten nevíc broken kombinace, to nic neporazí. Škoda, že hráte hlavně ty atenskýho, jo no, unlock. Nevadí no. Ještě někdy určitě zahrajem. Tak možná dáme ještě jednu, jestli tohle bude rychlý. Já nehrál Warcraft hrozně dlouho. To je unlucky, no. A tak pamatuješ si ještě nějaký halhoty, ne? Snad. Jen legiony rage. Ty hraje hodně lidi legiony, no. Ani ne, jo. Wow. Ale jako dobře to hraješ, no. Lepší legion než to. Jak to? Mě poslali teďka, jo. Proč poslali na full pierce? Proti full piercákom teďka. Posílejte. Bratelku měli dát. S tím musím nesouhlasit, ahoj čau kozolavé. Ty lagy jsou, jsi zaplatil? Hrozný lagy no, se to občas sekne z nějakou důvodu, nechápu proč. To mě mrzí. Jak to, ale nevím proč lidi mají zase tolikrát legiony, jako je pravda, že tahle nová verze jako legionu, ta nová, ta je hodně dobrá no, ta mě taky docela baví hodně. Ty nové verze legionu. Proč se nerežnul nebo to fakt? Nerežnul úplně vůbec. Tohle dolgu cenu, ale vy jste nerežnul nebo ne? No ty jsi režnul? A nevím, já jsem neviděl teda, ale dobře. Jo, ok, dobře.
Asi jsem nedíval se, když to bylo asi později si řeknu. No nevím, nebo dřív, já nevím. Má se zaplé porno, jo, určitě no, přesně tak, sleduju tady už. Mám zaplé Warcraftí porno, jak tam pracují autky no, s Artasem. Vidíš, dobrý send. Ztratí život. Ale testem měl by se jít do blodíček teda. Když test nerejšnul, kdyby test rejšnul, tak ztratí ještě jeden život, no. I'm lucky. Pošli. Koho? To porno mám ti potom poslat? Jaká jedna taková teoretická otázka. Ty jsi se přidal k nějaké punkové kapele, nebo nevíš, co je hřeben? Tak já se nečešu vlastně, to je zbytečný. Nebo jako, proč to dělal? Uráží tě můj účest, nebo? Jsi to offended? Dáme tu mapu zase na toho Archimonda, ale nikdo nedívněte. Mapu na Archimonda, počkej, jakou mapu myslíš? Myslíš tu tvoji na mapu, nebo jakou mapu? Ne, myslíš tam tu, The Hero Siege? Od kdy si kluci hodnotí účesy, já nevím. Taky nevím, no. Skor, Nerdom ještě much... Nerdom ještě mu chýbají okruhlé okuliáre. Jakože nerdi mají takový vlasy, jo. Ne, tak já si nechám nerus a pak když mi to začíná srát, tak si nechám oholit vlasy a je to v pohodě. Hodí nohy, asi neholím skoro nic, kromě vousů. Takže tak, no. Okuliare brýle, já vím, co jsou okuliare, no. Ale... Nerdi mají takový úžasy, jo. A já vím, že nerdi mají typický nerd má okuliare, no. Já nejsem typický nerd. Úplně. Jenom trochu. Hell operations. Hell champions teda. Job's done. Out with it. Upgrade complete. That's a given. It has begun. Job's done. I am prepared. Upgrade complete. No, jsem to s tímhle dám. A myslím, že bych mohl, ne? Super zvyklý na to ovládání z Legionu, tak jsem úplně rozhodný ty z toho, jak se to ovládá. To možná nemusím podstat jednotky dopředu, ne? Neví. Uh-uh.
A tak mi projdou, no. Pár bosů. A jako taky no, mě toho tanka, který měl tankovat, nechali na konec. A moc, kolik to je vůbec bossů z těch líků? A jo, jo, docela dost bossů tam je, docela dost bossů. Jsme nevím, co od tebe očekává kvalitní hra. Takový Rose od Blade'a. Nerd 2.0, já mám brýle, ale nerds fakt nejsem. Myslíš jo, že nejsi nerd? Já nevím. To je vůbec nerd? Jaká je definice nerda? Nechceš dát ten Wintercore a actually to vyhrát? Ani ne, to byla celá nuda. Kdyby to nebyla tak nuda hra, tak možná. Já? A to znamená co? Ty streamuješ Warcrafty nebo? Dělky jsou celkem good, jsou no. A těžší obtížnost? A čemu by to pomohlo? By to bylo nuda, akorát těžká nuda. Dá se na definici nerda? No ale, to je já. To nedává smysl, Blade. Nebude to tady chill? No ale furt to bude nuda. Furt to bude nuda. Nevím, no Blade, kdo ví. Lidem, co nejsou nerdy, asi ne, no. Proč máte tak malý income, what the fuck? Mě to malem droplo asi. Položil jsem si do chatu vajíčko, tak se ho nezloupte. Čau Eriko Hasky. Já bych definoval nerd jako někoho, v případě her, ty hry moc prožívá. Tak to je lucky v tom případě. Lol. Ještě, že nás neslyší určitě. Nerd je výraz převzatý z angličtiny, je to osoba vnímaná jako nadprůměrně inteligentní až obsesivní, většinou s nedostatkem sociálních dovedností, poznávacím znamením jejich neschopnost chápat a navazovat sociální vztahy s většinou populace. Nerdi se v práci i ve společnosti pohybují pouze v malých skupinách sobě podobných a vyhledávání jiných nerdů přehnaná záliba v práci a omezené záliby často izolují od ostatních lidí. Je zajímavý. To je zajímavé, no ale nebo bys nějak autista? Trochu no. Kdo ví, ale jako já nevím, jaký je rozdíl mezi nerdem a autistou, že jako to nerdy automatické autisti nebo nejsou. Kdy vůbec posíláme?
Slyšel. What the fuck, jsi to plíknul všechno? Asi tím, že má full pierce, no. Jo no. Zase mi to nebudete stafk. Jsem mohl čekat hráče jako mi že tahá. Jo. Já byl taky nazývám nerdem a pak jsem to rozmlátil. Testy fuck? Je test afk? Jestli bude AK další kolo, tak ho kikni. Já myslím, že dám další kolo reroll asi, ještě potom ty dvě lifesteal aury a dám reroll. Když už raději hrajete, nebaví tě konverzace o nerdech, jo? Jo. A nevím, jestli mě vůbec někdo říkal nerde, ale říkal, někdo mě nazval šprtem prý, no. On asi pak řekl, no, je to test, to bys čekal. Jako kikni, ale napiš VK a kikni testa. Když tak upgradeujeme, ale kdybychom to likli, tak upgradeujeme. A máme dřevo, když tak upgradeujeme, když se to likli hodně. Nice. Já mi to asi draplo. Ne, dobrý, asi ne, dobrý, ne, nemeru. Asi up, co? Já ještě to anarchii, ne? Anarchii. Je to kokot, no. Klasický test. Tak vylež první obejde. Asi GG. Myslím, že to zvládnem. Jsem jak to se stalo. Kliknuli jsme tě, protože jsi byl AFK. To se stalo. A ty jsou se prva... A ty jsou se pervazívna vývojová porucha. A budu muset healnout ještě no. Kterou charakterizují deficity v oblasti komunikace.
sociální interakce a představivosti. Poslední té vlastně komunikace a zahrňá problémy porozumět či řeči druhých. Održovat smysluplnou konverzaci. Aha, a tak jaká je rozdíl v tomhle autismu teda? Teda v tomhle anerctví. Kolik chybajících představostí se jednotlivci za to věnují limitovanému množstvu stereotypních činností? Já myslím, že autismus je velmi široký, ne pojem, ale... Prvý, to byl na WC, vrátím se a vidím, že nejsem ve hře. Ale ve WC si se na startem výběru. No, no. Prostě a v dvě kola. Teď jsou dlouhé texty, se tam asi... Bylo moc dlouho. Teď jsou dlouhé texty, normálně mě nutíte poslat recept na langoše. Pošli, no. Mám už nás to vařit. Akvi. Hele, Steve Ross. Já mám další síť, to si spotr... Ale jo, mám mermaidky. Mermaidky S. Mám koše soboty, ano. Jo, chceme to hrát. Nebo to líbí a bude to vyrovnaný. Ty jdeš pryč. Tak, já nemám, přesně tak. Jak se jmenuje ta hra Defense, ten, co jsme hráli, jmenuje se to DL Hero Siege, myslím. To jak je tam ten nesmrtelný Archimond. To bosta nakonec, jo, se nechám. Ale to je easy pro mě. Jako líkli něco? Ne, že ne. Líkli je bose. Jako líkli, nebyl to tak špatný send. Když jsme byli tři, tak se určitě líknou víc, no, ale no, není. Máme prezencu už, jo. Budeme taky prezencu.
Jo. Dle hrosíč, no. A se steamrollery. Tak on dá poslat na 17, já mám na 17 mega matíče. Takže mě 17 podle mě nebude dělat problém. Po 19 ještě můžeme dát. Na 19 bych potřeboval nějaký jiný jednotky asi. Budeme vyspovídat Miku, co pak Miko dneska jedl. Dneska jsem jedl ty těstoviny s vajíčkama a tunkou, no. Já, můj build takzvaně, si udělám těstoviny, uvařím a potom do nich dám vajíčka a potom a nakrajím do nich šumku, no. To je vrchol mojí gastronomie. Taky jeden creep se tam někde seknul. Sekli si tam creepa. Je dobře, aspoň bude mít dřevo. No jo, tahle vývka už je těžší, no na téhle verzi trošku o něco málo. A už to prostě je těsný. To bývá těsný. Hrdinu bych mohl, že, postavit, ale teďka nemám dřevo. Já nebudu mít dřevo. Serafím, jo. Tady tuž Serafím je. Jak máš udělaný vajíčka? Normálně, že jo, rozmícháš. Rozmícháš a... To máš těstoviny, že? To je jako taková omáčka. O, jak se teda říct, těstoviny a to máš jakoby... Máš obalený vajíčko, no. Teďka poslali, jo. Okay. Uvidí se no, uvidíme. Infernálové bolej no. Infernálové trošku bolej, ne že ne. Ale já to dám.
forces are under attack. Já ne, lol. Dáme, daný GG easy. Ještě já možná ztratíme život, no. Možná ne. Čo, Berené, zdravím. Ahoj. Syrová vajíčka, ne syrová. Říkám, že normálně uvaříš vajíčka na míchaná, že jo, a do toho dáš ten, že? Do toho to dáš, jakoby. Těstoviny. To není syrov, není syrové. Uvidíme. Abych to měl v pohodě. A jo, takhle. Jsem čekal, že to naliješ ten bílej a pak to jak těstoviny s kamšot. Těstoviny s kamšotem, to co? Jest to dneska už tam, no. To ne, no. Takový gurman zase nejsem. Takový gurman nejsem, no, bohužel. Vimp, are you okay? Are you sweating, Vimp? Stop sweating. To ještě daj, no. To mi ztratí aspoň dva životy. Aspoň dva životy. To by mohli. Nice. Děkujeme ti, abych tě mohl sešrat. Lol. A
Takže Serafima pojedu, no. Hrozně do toho Serafima. A kupím si samozřejmě ještě Arcimaga, no, k tomu. A ještě tam Redol asi, no. Bych tak viděl na to. Redol. Archmage. Možná dám Redol. Jo, Avoda, nice. Možná si k nám potom přidáš Berena na nějakou zajímavou hru. To na 19 dřevo být nebudem, takže to nemůžem posílat moc. Že na nějakou 20 poranej sendík. Kamenej demony. Umřel. Možná strávím na level 1. A potom vyexpím pořádně. Strávím jednou. Na 15 aspoň na 19 bych to viděl. A chaos nebo magic? Chaos, jasně no. Postavujeme vždycky chaos. Je pohoda. Mi se moc nechce toho prodávat ty tanky, no, do toho Serafima, ty tanky jsou tak strašně dobrý. Dobré jednotky. Tím bez toho. Takže úplně bez toho, ale nějaký, a pokud jsem se většinu z nich neprodat. Počkej, Lucky Remer ten Arkivuč, jo? Je zase nějak, to je Luckyho taktika, jo, tady. Akci. Tohle taky vlastně můžu dát, asi to je useless už. Asi jo, no. Asi to raději dáme. Kde jsou tu? Máš pravdu, Blade, to asi lepší, no. Nic. Ok, tak sendujem. Já jsem vám poslal balistu, kurva. Pro misklik. No stejně teďka už nějak dokončíme přibližně. Že co tady Rectalus zaspamoval. Ne ten člověk, který je v ústem na určitou oblast s ničeho vodníkem, jo. A ty jsme si porucha vývinu, která se projevuje u dětí od dětstva. Aha. A nerdyček, který si už je zaměřený na určitou posmíši odborníkem, typicky si na OID proklamněnou vědu. Se budou nerdy neschopnost navazovat mezilidské vztahy, a ty jsme si porucha vývinu. Hmm.
Porucha má mnoho podob, stupňů. Měry narušení jednotlivých oblastí od uzavřetí jedinstva v jeho vlastním světě. Vnímat hrač se a tak, jo. Okay, jenom pošlu. Ještě vylepším nějakého serafíma tady. Ascend Judgment. Tady mám prasítku, nice. Advance Army. Tohle já upgradenu. Ne, udělám gnoly třeba. Já nevím. Já jsem zapněl SN Church, ježiši. No. Mě režijou, jo. Já jsem zapněl SN Search, byl jeden. Kurva. Na mě nepočítal. Musíš to podávat, Blade. Doufám, že to potáháš. Já nevím, jsem srdče, já jsem to potrhal. Jak to musíš potáhat ty, předtím jsem to dával já. Já se s tím srdčím docela špatný, já moc neumím hrát, asi nemám. No jo, dáš tam čas, to stačí. Oni mají navíc, oni mají o heal míň, to jsme vyhráli. Asi, nebo vlastně oni, počkat. Jo, počkat, oni to dali, aha. Tak jo, no, a tak to dáš snad. Možná ne, no, ale oni. Ale oni to dali, jsem nečekal vůbec. A já to tam dáme, ne? Jo, to dáme. Dobrý. Vidím si, tento postižení bolí na Slovensku dlouho označovaný za nevzdělaných, nevzdělatelných. Už 9. rok, který předtím autismu dokonce o vyspolom zahraničí mnoho desetročí známý fakt o perspektivě a zmyslech vzdělávání. What the fuck, čo mane si? Jo. Vzdělávání, já nestratil jsem ani život, easy. Dobrý Blade, se doplňujem, někdy to dáš ty a někdy já ty. A nevím, proč jsem to nedal, jsem to nějaká se posral. Tak to prodám ty úzles. Já musím dát si toho dopředu, nebo oživil nebo něco. Elite? Kdo je elite? Tak kdo? Kdo je elite? Kdo je elite archerky? Ty jsem prodal. Jsem asi neměl, že? Ale jo, vlastně já mám na postavení. Jo, to bych asi měl, no, ty elite archerky udělat. Máme vůbec šanci proti třem strafímům? Já doufám, že jo, no.
Na 24 se počívá. Ľudia sa to moc potrebujú špeciálny typ starostlivosti a vzdelávania. Nejaké, ktoré sú schopní pochopiť a prispôsobiť sa do určitej miery našemu svetu. Možnosť je plnohodnotnejšieho života. Keď ty autizmus a autizmom sa narodíš a nerdom sa staneš. Aha. Neviem, jo. Kto ví? Je to možný, ale no. Tak jak to já se nepochopil, protože mi toho Serafima tak zabil rychle. Proč je ten můj tak slabý? Vždycky. A nechápu, že ten můj Serafim vždycky dostane one shot. Relaxím, no. A dřeva máme dost zde. Takže pohodně. Jo, síč. To bych chtěl vlastně víc síče, no, pro mě. Že dám si reroll. Potom. Dobrý, to bych tam dát. Ok, mám ice trolly. Jinak to je nic moc. Hala klíknul, takže vodov. No, stavím ice trolly. Počkáte si, musím lidi postavit tady.
Že třeba bude mi dost, ale bude easy. Je nám ještě Guardian of Death. Arka Guardian of Death, uvidí se. Naštěstí to Archer docela oživuje, až je dám asi tohle víc dopředu, ať je zabijou rychle. Do vlažného mléka, vody a cukru rozdrobím čerstvé droždě. To je ten langoš, jo? No, že dostanu ty languše. Lol. Teďka postali, jo? No je to heavy wave, no. Na heavy nejsem moc dobrý. By se měli dát. Že ta creepové jsou celkem silný, no. Tohle když šlíkne, tak bude problém. A tahle vyvá ještě v pohodě. Zvolstal jsem hovna, no, nevadí. Tak aspoň brawler. Jsem doufal, že nějaký síč, ale nic teda, no. Nic nepadlo, bohužel. Kurce hraje, číš? Jo, hraje. Jo, rage. All men rage. Kratě nám na rage. Mě taky chci adešnout, rychle. Jo, rage. Jo, Blade to taky dál. Jo, Blade. To je to dál ten oživený.
Ty aury ne. To mě neviděl, že má tolik aur. Ten sravím. Jako další send. Na poslední vejvu. Poslední vejva. Bossové, kteří jsou mega fortified, já nemám tolik fortified, no, bohužel. Já si taky dělám, jako jo, tak se dělám, že jste neumřel, jo. Tak říkám, děláš si prdel, ještě jste neumřeli, what the fuck, man. A to byl můj, ne, ještě můžu jeden redel. A ještě můžu jeden redel. Gordheim, díky za follow, vítej. No cold je aspoň, co ne? Napomeň na srč. Při colty na slow nebudou špatně, podle mě za to je. Co ještě? Teď tě mám s tím. Asi bych poslal šamany, actually. Nevím, jsou magic moni, že ne? Dostal jsem one shot. Já zabil jsem dva. Zabil možná tři. Oh shit. Zabil jsem čtyři. Zabil jsem čtyři. Já to možná... Že bych to možná... Nevím no. A nedám to asi, ale zabiju chodostat dost. Ty si dostal dostat one shot blade, ale. Oh nice, vyhrali jsme. Ale já jsem byl 4 actually, já skoro zabil, já to skoro dal. To bylo poprvé, co jsem byl takhle close. Jo, taky.